objevil a chci říct, že ta jeho kapitola je zásadnější. Protože pan profesor vlastně napsal složité věci, řekla bych jednodušším způsobem, aby to bylo přijatelné i pro nelékařské profese, což považuji za velice důležité. A doufám, že k tomu ještě pokračovat, protože vlastně tam ukázal základy neurofyziologie, neuroanatomie i z pohledu plasticity mozku. A to jsou nové věci, které my využíváme v rehabilitaci motoriky člověka. Další kapitolu napsala paní primařka, teď ji ne... Jo, plasticitu a její terapii. Další pan docent Otava, který vlastně napsal motoriku člověka z takového klasického pohledu klinického, z části obecnou a speciální. No a potom pan profesor Pfeiffer, který, když se na ty knihy podíváte, tak jsou to jeho obrázky, které sám kreslil, a je to vývoj motoriky dítěte i s ohledem už na neurofyziologické metody, jako je Vojta, Bubat, Koncerta, Tějoškáva, a je tam i malá kapitola motoriky dětí s dětskou mozkovou obrnou. Pan profesor ještě napsal dostupy rehabilitace. Dále jsme v té knihy uvedli takové moderní trendy rehabilitace, která je interprofesní, musí být velice včasná, intenzivní a musí se spojovat se sociální, pracovní a pedagogickou rehabilitací. Takže je to určeno jak pro studenty všeobecného lékařství, tak pro fyzioergonelékařské profese a samozřejmě pro všechny kolegy. A doufám, že i my budeme zkoušet už podle této knihy a hlavně právě fyziologii a patofyziologii.